Když byli třeba někdy na umření ty zvířata a potom je člověk vypouští, tak má z toho dobrý pocit, že se podařilo je zachránit. No mě moje práce baví hodně. Možná začnu výhodama. Jako výhoda je asi to, že to je vlastně trochu adrenalin, protože vlastně každý den se něco děje novýho. My vlastně nikdy nevíme, co nám ten nový den přinese, kolik přijde nových zvířat a není to stereotyp vůbec. A vlastně, co je asi velký pozitivum, že člověk má pocit, že to má smysl. V těch 7 ráno to vlastně začíná tím, že člověk už má u sebe pohotovostní telefon a vlastně přijímá hovory a podle toho vlastně organizuje výjezdy. Takže ta naše práce vlastně má takovou jakoby očekávatelnou složku, to jsou to, co víme, že ten den bude, ty zvířata, které musíme obstarat, o kterých víme, a ta neočekávatelná složka jsou ty nový zvířata, které vlastně se k nám dostanou skrz ty výjezdy. Co tady ty malý kachňátka, ty se k nám dostali, ty jsou vlastně divoký. Ty se k nám dostali postupně, protože se někde prostě postráceli samici. A tady ten migrační zvířátko, možná taky nevezmeme, že je taky nakrmená. To je slípka zelenonoha. Daj si. Tohle je docela zvláštní ježek, protože se nechová úplně typicky. Je vlastně taková přátelská, no, nebojí se, no a hlavně na rozdíl od ostatních nemá ráda mouční červy, což by měla jako hmyzožravec. Na jaře už je běžný, že těch telefonátů může být 50 až 100, výjezdů třeba 20. Záchranná stanice Praha, dobrý den. Potom od května, kdy začíná ta jakoby nejtěžší sezóna, tak těch telefonátů je až 200 za den a výjezdů klidně 40. Jedeme do té Stroupenické ulice. Tam je nějaký ptáček malý, tak uvidíme, co to bude. Záchranná stanice, my jsme tady pro toho ptáčka, tady stojíme před barákem. Dobrý den. Jo, to bude budníček menší, asi se na něj mrknu v autě. Samička, budníčka menší, no. No, myslím, že je jenom nějaký naražený, no, křídla má dobrý. Přivírá, což je takový ten náznak toho, že ještě není fit. Toho pustíme někde prostě. Jo, díky, nashledanou. Teď se blížíme k místu, kde jsou problémy se zasíťovanýma holubama. Jdeme na to. Je tady prostě zasíťovaný prostor na zastávkách autobusů a jsou tam trhliny v těch sítích a holuby tam pořád lezou a lidi pořád volají, že jsou tam živý holuby, aby jsme je přijeli zachránit. No, tak musíme zavolat hasiče a za pomocí hasičů je z toho vyprostit. Hasiči, no, rozřízli síť, aby holuby mohly vylézt. No, jestli najdou cestu, ovšem to už bude horší. No. Uvidíme. Malý zajíc měl zlomený vaz, jak se ukázalo na rentgenu, to je bohužel poškozený psem nebo kočkou, že? To je klasika poranění psem, takže eutanázie. Kachna, pravděpodobně nějaký buď to úraz autem nebo špatný přistání někde na tvrdo. Zlomený metatarzus na jedné pánevní končetině, takže do dlahy. Na břiše podlitiny, takže antibiotika.